Vy jste vlastně vzácný host toho dnešního večera. Jak vzhlížíte na to, že ty texty, které vlastně pocházejí od dětí z Terezína, byly takhle zhudebněny? Já myslím, že to je zcela zvláštní věc, že to nikde není na světě. Já to slyším poprvé a jsem dojat, poněvadž vím, že za těmi texty, že to není jenom nějaká poezie nebo jiná věc, že tam je skutečnost a že ty děcka to prožívali. Ale ty texty ve spojení s tou hudbou jsou vynikající, jsou dojemné a velice působivé. Já jsem rád, že jsem to slyšel tady v tom podání a přeju to všem, aby to slyšeli a budou to šířit dál. Čemu je slunce, když není den? Čemu je slunce, když není den?